else but you. I wanna be loved by you alone. The deedly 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 dum, boop boopy doop. Vztah mezi mužem a ženou je prý přirozenou součástí života. Fungují ale v dnešní době vztahy? Existuje ještě láska na celý život? Jasně, leda ve snu. No jo, ve snu je totiž možný všechno. Tak proč toho nevyužít a nepozvat si do svých snů chlapy, kteří by otevřeně mluvili o tom, jaký ve vztazích doopravdy jsou? Řekne-li se Yo Yo Band, každému se vybaví lídr kapely Richard Tesařík. Příznivci muzikálu ale Richarda znají také z divadla Kalich, kde působí hned v několika muzikálech. Tajemství, Johanka z Arku, Robin Hood a Mowgli. V divadle Broadway ho publikum vidělo v Hamletovi, Kleopatře nebo Jacku Rozparovači. Aby toho nebylo málo, čas od času vystupuje s jazzovým repertoárem v doprovodu Big Bandu. Hlavní téma našeho povídání jsou vztahy mezi muži a ženami. Já když si vybavím nějaké písničky tvojí kapely Yo Yo Band, tak bych řekla, že máš k ženám velmi vřelý vztah, nebo se mýlím? Ano, velmi vřelý vztah mám, protože jsem heterák, jako 100% a všechny ty texty většinou jsou o ženských, buď tak jako některý jsou legrační, ale většinou jsou erotický, že nám některý nehrajou ani v rádiu, protože jim to připadá možná až přes čáru, ale nejsou vulgární, je to jenom lirický popis některých událostí. Ty písničky jsou většinou o ženách, takzvaně krev a mlíko. Ano. Je to typ žen, který tobě se líbí? Líbí se mi plný ženský. Tak jako, přiznám se, že mám vkus skoro jako Saudek, no to kecám, to úplně tak ne, ale blíží se to maličko. Za jakou ženou se teda vždycky otočíš? To nemůžu jako vždycky. Jako vždycky se otočím, protože jsem dolňák, tak se mi líbí zadky, když to řeknu takhle, tak se otočím čas, když vidím, že je to pěkně, tak se otočím, no, normálně. A nepokrytě, co po té doby, co jsem dědek už, tak nedělám nenápadně. Je naopak něco, co se ti na ženách nelíbí? Hašteřivost třeba, no, taková ta... Tak to nemám rád. No, konečně někdo, kdo nešelhá po hubeňourech a kvůli komu se ženy nemusí týrat dietami. Já mám štěstí se svojí manželkou, že i když se hádáme, samozřejmě jsme spolu strašně dlouho, tak se pohádáme, ale ta naštvanost trvá tak hodinu, dvě a je to v klidu, není to 14 dní zavilého nemluvení a podobně. To naštěstí nemám. A pak je docela tolerantní, předpokládám, že se mi nehrabe v kapsách, ani mi neprojíždí mobil, ani mi nekontroluje počítač. Já to taky nedělám. Ty jsi, ještě než jsme začali točit, tak jsi zmiňoval, že tvoje manželka je velmi tolerantní. Prozradíš nám, co dokáže tolerovat všechny? No, tak dokáže, že na mě neječí, nečeká na mě s válečkem na nudle, když se vracím k ránu, že jo, a ze mě táhne rum, kontušovka, čert, jeřebinka a tak dál. Takže, ale já to nedělám každý den, naštěstí. Občas po představení se člověk zdrží, že jo, a tak. Jak dlouho jste vlastně spolu? To od 77. roku jsme se vzali v prosinci, tak to bude 39 let, že jo, v prosinci. To už je dlouhá, obdivuhodně dlouhá doba. Poměrně, na dnešní poměry, že jo, a v této branži, co dělám, obzvlášť. Ale nejsem sám, já myslím, že by se pár našlo. Řekl bys, že klíčem k tomu úspěšnému manželství dlouhodobému je třeba ta tolerance? No to určitě, ale musí být oba tolerantní a je to klika. Klika je určitě to, že se dají dohromady dva lidi, kteří spolu chtějí žít a jsou ochotní pro ten vztah celoživotně něco dělat. Necháváš si od ženy poradit? Třeba když máš nějakou novou roli v muzikálu, radíš se s ní? To ona mi nekecá, to musím říct. Takhle spíš vždycky písnička se jí líbí nebo nelíbí a to vždycky spontánně řekne, to je dobrý, anebo to je blbý. To je docela dobrý, ale do toho, jak mám hrát Jak mám hrát na jevišti, to do toho nekecám. Říká se, že láska prochází žaludkem. To je pravda. Vím, že ty rád a údajně dobře vaříš. No, to já o sobě šířím, že je to pravda, ale šířím to já o sobě. Rád vařím, ale moje žena taky vaří a výborně, ale ona dělá klasiky jako lepšok, knedloze, což mám taky rád. A je fakt, ale že ke mně občas chodí kámoši, kteří jsou kuchaři a tak na večeři, kdyby to bylo hnusné, kdyby nechodili. Další tvojí vášní je rybaření. Doprovází tě tam někdy žena, nebo tam ženy zkrátka nepatří? Ne, jednak ženský většinou nechodějí na ryby, že je to tak, že nemají ten adrenalin z toho čekání na to ryboři, kolikrát se nic neděje vůbec a v zásadě je to takový to dětský, to ty dětský hračičky, že jo, to jsou takový, že pruty a háčky a to, tak ženský nemají tyhle ty klukovský to hračičkářství, ale chodí tam občas nějaký ženský, ovšem ty většinou začnou chodit na ryby, protože si myslím, že tam někde podvádíme, tak začnou toho chlapa kontrolovat a některý to chytne, tak taky opravdu začnou chytat ryby, jako jo. Že je to baví, ale moji žena najednou si zkusila nahodit takhle prutem, to jí bavilo, ale pak, když tam seděl, tak jí to nebavilo. Ale v pohodě, to je dobře. Přál by si třeba, aby tam chodila s tebou? Oni ne. Tak my tam vždycky jsme v partě nějaký a vedeme takový ty chlapský keci, že jo. Vzpomeneš si na ty začátky, jestli si pro manželku třeba někdy složil písničku a snažil se si ji na to zbalit? Ne, na to jsem se ji nesnažil zbalit, já jsem ji zbalil při sportu. Když ona hrála softball výborně, já jsem taky začal potom hrát softball a seznámili jsme se v hospodě, když tam zhaslo světlo náhle a ona seděla vedle mě, jak jsem říkal, dej mi pusu, ona dala pusu, byla zřejmě v šoku. No, takže nebylo potřeba jí pohánět na nějakou písničku, ale je fakt, že pár písniček, jedna se jmenuje Já si lítám, a to je vyloženě, to jsem měl na mysli, když jsem psal ten text, a nebo Když tančíš, ale Já si lítám je takový pěkně lirický popis, jakože se mi zdá sen a já lítám a vidím modrý oči v zelené trávě, jako koukám na to, to je tvůj úsměv v trávě a tak. A ta druhá je taková erotická, co se mi Když tančíš a tam vášeň plouvá to duše, pahorek krásné, Venuše, a to nám nehrajou teda. A to jsi složil právě v těch začátcích? Ne, to jsem složil, protože tam je potom, je to skoro jako zázrak, jak ti to mám říct, když se známe tolik let, teď ti to nespomínám, jo, ale ten refrén je o tom vlastně, že už ji znám dlouho a je to furt fajn. Lepší tečku bych si ani přát nemohla. Takováhle romantika po desítkách let manželství, to se hned tak nevidí.